Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa a vítám vás v novém roce 2016. Já doufám, že jste si Vánoce krásně užili, svátky se svými nejbližšími a s nejvíce milovanými a že jste si užili i Silvestra, doufám, že jste moc nepařili. To pro vás spotřebované produkty, teda, které mám, není jich tolik, je to jenom pouhá tato miska. Není to igelitka byla, na kterou jste byli všichni zvyklí. Tentokrát je nový rok, takže se přesuneme na to, že to bude asi v miskách. A hlavně jsem nechtěl mít toho tolik, aby to nemuselo být tak dlouhý, to video. Tak jo, tak můžeme začít. První spotřebovaný produkt, který tu mám, je teda tady ten sprchový gel od značky Bione, je to teda kanabis, je to z výtažky z kanabis, je tam azaleová kyselina, pantenol, keratin, je to bez parabenů a silikonů a je to teda sklidňující sprchový gel, abych to řekl úplně přesně. A je tam ještě trošičku tam je, jenže ono to strašně dlouho trvá, než to vyteče, když je tam takovýhle zbytek a mě to prostě nebaví, takže jsem to zařadil do spotřebovaných produktů. Ten sprchový gel má teda 260 ml, a je úplně perfektní. Připadalo mi, že i chladí pěkně, že prostě tu pokožku i hydratuje, že vůbec nevysušuje tu pokožku a strašně příjemně vonil. Já jsem se toho nejdřív úplně bál, protože kanabis, já jsem tenkrát čuchal k nějaký pastě, nebo co to bylo na plet, nějaká maska a to tak strašně smrdělo, že to se prostě nedalo, tak jsem se bál, že tohle to bude smrdit taky, ale vůbec. Je to taková svěží vůně, cítím tam trošku jako citrusy, nebo nevím. I citrusy, prostě krásně voní a určitě ho doporučuju, není ani tak drahý a myslím si, že určitě do něj můžete jít a i do ostatní kosmetiky Bione Cosmetics. Je to teda česká značka a určitě ji všichni už znáte, protože hodně jí má oblíbenou vlastně Petra Lavliher, tady tu značku a seženete ji normálně v drogeriích. Nevím teda, jestli v DM-ku nebo takhle v Rossmanu, ale já jsem se na ní koukal, na tu kosmetiku, já ji třeba viděl v Bille. Jo, což mě docela překvapilo, že jí mají i byla, ale mají i v takových těch, když to řeknu, jakoby vesnických drogerkách, nebo takových těch zapadlejších, nebo takových těch, který nejsou tak známý. Takže tak, to by byl tento sprchový gel. Tu mám dvě micelárky a první z nich, kterou jsem spotřeboval, je tato od Biotherm, vlastně, kterou jsem měl na recenzi od Elnina, je to z jejich řady Biosource, a její 200 ml mám ji úplně spotřebovanou a byla úplně perfektní. Sice ta cena je trošku vyšší, ale zase opravdu byla úplně skvělá, vůbec nedráždila i perfektně odličovala, což vlastně já jakoby od těch micelárek ani tak moc nepožaduju, jako aby tolik odličovala. Jo. Ale tahle tato docela dobře zvládla. A troufám si říct, že to je jedna ze zatím z nejlepších micelárek, kterou jsem měl možnost vyzkoušet a kterou jsem měl. Druhá micelární voda je teda takováhle malinká, je to vlastně 100 ml a to mi poslal Bioderma přímo, to byla nějaká soutěž, že tam odpovím na nějakou otázku a když odpovím správně, takže oni mi jako zašlou na testování. Takže to je takhle, tahle ta malá zelená je teda na mastnou pleť, na problematickou a já se musím přiznat, že jsem strašně rád, že jsem to spotřeboval, protože mě vůbec, ale vůbec nevyhovovala. Já jsem teda od ní očekával daleko víc, ale prostě mě připadala, že vůbec nevyčistila tu pleť, na tom tamponu jsem vůbec nic neměl a o odličování to ani nemluvě. Ale zase si myslím, protože já nemám mastnou pleť úplně až tak, jako, že bych ji měl problematickou, jsem tam se mi nikdy udělal nějaký pupínek, ale není to vůbec jako na škodu, nebo není to prostě nějaká aknózní pleť. Takže úplně už zase melu nesmysly. To se zase pobavíte tady u toho videa asi. No a já asi taky, až se pak podívám a budu koukat a říkat, co tu tady plácám. Ale vrátíme se zpátky teda k té Biodermě. Myslím si, že třeba na mastnou pleť, kdo má úplně, tak jako pro toho musí být úplně skvělá. Jo, protože ona i jak je vlastně na tu masnu, tak mírně vysušuje, což ale taky není moc dobrý, i když je to na mastnou pleť, aby jakoby vysušovala. A protože ta pleť potom zase produkuje víc mazu, takže jako to zase není nějak nic moc, ale prostě třeba Káťa ze Smooth Cooking vlastně ta psala, že úplně tohle perfektní řada a že jí prostě strašně pomohla, tak jako aspoň jde vidět, že 100 lidí z toho chutí, že prostě každý máme tu pleť jinou a každému vyhovuje něco jiného.
Ale za mě tahle ta ne. A přemýšlím, jestli si mám teda pořídit třeba tu růžovou, ale jo, určitě tu bych rád vyzkoušel. Tu mám spotřebovaný takovýhle malinký produkt a je to vlastně od firmy Janssen Cosmetics, je to vlastně německá značka a je to salonní kosmetika, používají vlastně jejich přípravky jenom v salonech a tady to je přímo sprchový gel vlastně s rašelinou. Vypadá takhle, já si musím přiznat, že já jsem ho až tolik nepoužíval, spíš ho vlastně vyplácal Janda, protože mě jakoby nějak moc extra jako ani nevoněl. Taková zvláštní vůně, až taková jako větrová trošku a on by tady ten sprchový gel by měl víc vlastně vyčistit tu pokožku, jakoby víc do hloubky než klasické sprchové gely. No nevím, já jsem ho teda párkrát zkoušel, jako nepřipadalo mi to, že by nějak úplně extrémně vyčistil tu pleť do hloubky, ale nevysušoval tu pleť a jakoby byl fajn, no, ale zase úplně nic extra. Teď tu máme něco z dekorativní kosmetiky, jenom jednu věc a tu mám spotřebovaný tady ten pudr transparentní od NYC a já ho mám totiž takhle úplně na sračku. Pardon teda za to slovo, ale on prostě se mi nějak jakože nějakým způsobem takhle úplně rozdrolil a rozsypal. Takže už je jako nepoužitelný. A ten byl prostě perfektní. Tenhle ten pudr za mě, určitě si hledáte levný pudr z drogérie, tak tady ten určitě můžu doporučit. Je perfektní, zmatní tu pleť, krásně fixuje make-up. Ale mám lepší, mám teď od E-Style, vlastně, který sice není transparentní, je v odstínu 01 nude, mám pocit, ale je de facto transparentní, není úplně nějak, že by kryl nebo něco takového, ale tam se mi zdá u něj, u toho E-Style, že ten matný efekt na té pleti vydrží déle než třeba tady u toho od NYC. Ale pokud chcete z drogérie, tak tady ten jednoznačně doporučuji a myslím si, že je jeden z nejlepších. Mám tu poslední dva produkty z pleťové kosmetiky a první z nich je teda tady ten dvoufázový Energizer od Annemarie Borland. To je opět německá kosmetika přírodní, už jsem dělal mnoho recenzí na tady tu kosmetiku. A tady ten Energizer konkrétně si myslím, že je úplně jeden z nejlepších produktů, který jsem měl možnost vyzkoušet, je prostě úplně skvělý. Stojí nějak okolo 600, mám pocit tady to balení a to je 50 ml. A vlastně je to z výtažky z pomerančů a z karotky, vy už jste to ale viděli v mých vlastně top produktech za rok 2015 z pečující kosmetiky, tam jsem tohle taky ukazoval. Je úplně perfekt. Prostě úplně skvělej fakt přípravek. Určitě doporučuji vyzkoušet. A na léto třeba to je úplně ideální, to je fakt super. Poslední přípravek, který tu mám z pleťové kosmetiky, tak je tady ten čistící krém od doktora Haušky a tenhle ten krém je úplně naprosto skvělej. Musím říct, že prostě já jsem s ním úplně 100% maximálně spokojený, protože on obsahuje mandlovou moučku, je na jakýkoliv typ pleti, takže je vhodný i na citlivou, prostě na suchou, na mastnou, opravdu na všechny typy pleti. A on obsahuje mandlovou moučku, která vlastně pohlcuje nečistoty z té pleti, obsahuje i olej mandlový, obsahuje úročník bolhoj, přezalku a různé bylinky a ještě i různé oleje. Jeho zvláštnost je v tom, že prostě normálně se s ním čistí ta pleť úplně jinak, než jsme všichni zvyklí z různých gelů nebo prostě pěn nebo čehokoliv jiného, kdy vlastně my si čistíme pleť tím způsobem, že si to takhle krouživými pohyby roztíráme, tak tady u toho to tak není. Tady u toho se to nesmí takhle dělat, protože vlastně on jak obsahuje tu mandlovou moučku, tak by vám to naopak mohlo uškodit, ale čistí se to vlastně tím způsobem, že vy to vlastně jakoby takhle vtiskáváte do pleti ze středu do stran a ze zhora dolů. A vlastně, jak je tam ta mandlová moučka, tak vy vlastně vytvoříte jakoby takovej malinký podtlak, který vlastně slouží k tomu, jakože vlastně ta mandlová moučka se dostane do té hloubky té pleti a vytahuje vám ty nečistoty. Nevysušuje to absolutně vůbec, protože jak tam jsou i ty éterické oleje, prostě tak máte tu pleť krásně hydratovanou potom a prostě je to skvělý produkt. To by bylo teda všechno ze spotřebovaných produktů, já doufám, že se vám tohleto video líbilo novoroční a napište mi vy třeba, co jste spotřebovali a to je asi tak všechno, co bych chtěl říct a
A dneska zase je to furt ano v novém roce, jak na nový rok, tak po celý rok, ale to teda ne, já nechci furt říkat jako a nebo jakoby. Jakoby už jsem trošku vynechal, to už říkám míně, než jsem vždycky říkal, ale teď spíš víc říkám a. No, a to je tak nějak jako všechno. Tak mějte se hezky a já se na vás těším u dalšího videa. Tak jo, ahoj!